lidi, teďka ahoj lidi, dneska bude opening toho prostě stromečku těch dárků. To bych zajímalo, co mě tam padne, doufám, že mi tam něco dobrý padne, zajímavý je, ale to tam bude těch dárek. Takže to super, kdyby jich tam bylo moc to nepadá, ale trochu se to asi seká, nebo já nevím. No, otevíráme, nějak se to asi seká, nebo... No rest for the wicked. Ale já nejsem z toho tak šťastný, já Gale'a tolik nemusím. Vím, že už je podruhý Gale spadl, takže jedna kamarádským příště, kde jsem tak otevíral nějaký, myslím, že to byly megaboxy. Teďka to bylo mega problém, něco dobrý a teďka jsme to bylo poslední úplně 3, 2, 1, 6. Má už hodně skinů na službě, takže nic takového. Jako... Zdá, že včera mi padl jeden skin na Surge. Nevím, já se Surgem nehraju, chci s ním hrát, ale jako nějak poslední dobu jsem stala hodně brawlerů. Tam mám to kterýho taky trošku musím vylevlovat a s ním budu předělnit hrát. To bylo všechno. Tak já se podívám, kolik mám na to Surge těch skins. Surge and destroy. Já už tam mám rangu. Mám hlavně Brawl Pass. It's party time! Ten se mi možná líbí nejvíc. Já budu to střídat. A pak tu máme... Old Gale still got it! A v shopu je něco. To je ten skin na Gale, no. Tak to je pro dnešní video všechno, prosím dejte odběr, moc mě to podpoří, blížíme se ke 100 odběratelů, teďka když to točím, zbývá 20, takže ti, kteří mi dali odběr, tak moc děkuju a ahoj.